Kosti Raja je tady opět kvůli změně oceli, jinak už tohleto zavírací kukry známe. Pravděpodobně ho máme nafilmovaný ve všech velikostech. Tohle je ta nejmenší, dostal AUS 10A. No, je to opravdu taková takový malý zavídací kukry. Mě trochu svírá, já to nemusím, když mě nůž svírá, je to tak na pokraji. Sice to je velice bezpečný úchop, pokud sevřu v pěs, tak mě to krásně sroste, ta ruka s tím, s tou rukojetí, a není mi to tak úplně příjemný. Nicméně musím ctít to zakončení, které je tradičních kukry nepálských, kde je taky tohleto rozšíření. A navíc při tomhletom delším úchopu má opodstatnění, protože vám zabraňuje vypadnutí toho nože. To je pro normální práci asi tohleten improvizovaný, zkrácený úchop přirozenější a ruka pak je volnější. Taky záleží, jak kdo má ruku. Ale na to, na ty drobný sekací práce, na který je určitě připravený i díky triatloku, tak tohle tam je nutný, to zakončení. Jinak zcela plochá čepel. Hej, ten ta kukry čepel tady je spíš v takovým náznaku, bych řekl, při té dílce, na který se může rozvinout. Nicméně rozeznatelný je to dobře. Designoval pan Andrew Demko. To univerzální nůž spíš do terénu než do města. Na denní nošení je trošku macatější, ale určitě by se to asi dalo. Spíš bych ho viděl do pouzdra.